Týdeň akce Tamdafood jsou opět zde. Na co se můžete těšit? Grona sušenky z listového těsta za skvělých 5,90 nebo jihlavanka standard za 24,90. Dále jsou v akci rýžové chipsy Beyond nebo antipasty sušená rajčata za skvělé ceny. Za zmínku stojí také král sýrů za 26,90 nebo různé druhy boneko hořčice. Nezapomeňte se zapojit do soutěže Špak a odneste si třeba retro chladničku ETA. Více informací na tamda.eu/špak.